Co to je? Co se děje? Haló, pane? Haló, pane, slyšíte mě? Bezvědomí, co to sakra? Tak, to je zlé, to je zlé. Zavoláme na 911. Pane, to bude v pohodě. Sound muted. Sound resumed. Tady 911, jak vám můžeme pomoct? Microphone muted. Microphone activated. Dobrý den. Prosím vás, já bych potřeboval záchranku na souřadnice 0280008. Máme tady muže, který je v bezvědomí, nedýchá, chystám se zahájit resuscitaci. Šel jsem kolem, on spadl na zem. 0280028. 028 008 008, děkuji. Jak to vypadá se zraněným, co se s ním přesně stalo? Upadl k zemi, bezvědomí, nedýchá, říkám, chystám se zahájit právě resuscitaci, jestli sem někoho rychle nepošlete. Rozumím vás, hned přepojím na linku k hasičům a záchranářům. Rozumím, děkuji. Dobrý den, prosím vás, já bych chtěl nahlásit, mám tady asi srdeční zástavu, muž spadl na zem, nedýchá. Jsme na 028 008. Potřebuji tady sanitu. Sanitu. Moment. Dobře, pane. Jste přímo u osoby, jo? Ano, no, dobře. Zahájíte resuscitaci. Ano, zahájíte resuscitaci, to je výborný nápad. Víte, jak se zahájí resuscitaci, nebo... Ano, mám... Je, takže RLPčka, doktor, RLPčka sanita, jo? Ano, máte v tom praxi, dobře, takže zkuste resuscitovat, ano? 30 vtlačení a 2 vdechy. Papíry jsou... Až uděláte 30 stlačení a 2 vdechy, tak mu zkontrolujte puls a řekněte mi, jestli jste nahmatal něco, nebo jestli jste nic nenahmatal, no? Dobře. Záchranáři jsou na cestě, takže by tam měli být každou chvíli. Dobře, pane, takže jak to vypadá u vás? Už jsem dal 30 stlačení, Právě se chystám na umělé dýchání. Dobře.
Dobrý den, pane doktore. Prosím vás, tady chlápek šel okolo, najednou spadl na zem, já nevím, asi srdeční zástava, protože nevím žádné známky. Já jsem zaklonil hlavu, pak jsem zjistil teda, že neměl žádný dech. Byl takový promodralý, takže jsem pak zavolal na 911 a zahájil nepřímou masáž srdce. Mám pokračovat v masáži, nebo už si to vezmete vy? Jo, dobře, dobře. Jo, jo, jo. Dobře, preberám, můžete podporit. Je to vaše. Fuj. Tak doufám, že teda bude v pohodě chlápek. Teda vidím ho poprvé v životě, ale... No já jsem právě zrovna tady, vidíte, napravo mám auto zaparkované na kraju. Jsem jel zrovna, spadl na zem, jsem přiběhl, jsem jako... No a on právě spadl na zem, tak jsem mu pak převrátil na záda, mluvil jsem na něho, nereagoval. Tak záklon hlavy, potom jsem zjistil vlastně, že nedýchá, takže jsem zahájil ten přímo masáž. S tím, že jsem volal na 911. Dobré, samozřejmě. Dobré, jste super, spravili jste super práci. Zachránili jste mu život možná. No, doufám, že přežije, jako já. Vidíte, bude v pořádku. Dobré, tak bude, proložíme ho na nocitka jedna dňa. Fuh, pojďte zachránce, pomoč nám ještě hodat na nocitka. Jo, jo, určitě, jo, jasné, jasné, jasné. Tož doufám, že bude teda v pohodě, no. Zdravím, co se tady stalo, prosím vás? Máme tu osobu, kterou má zástavu srdce a myslím, že je už stabilizované zdravotníky. Tak už vás nebudu rušit, tak kdyby něco ještě tady budu, nashledanou zatím.